Takže zdravím lidi, já jsem Etite, jak už jste si možná všimli na mojich videích. Máme tady další hru, do Tryndamere Jungle. Mám tady svou kamoše Skrillexa. Čau. Katarinu. A dadam. Jo. Tak jo. Nakoupeno a jde se do práce. Začínám na modrý, no respektive na vlkách, pak modrá, pak zbytek jungle. A chodíme gangy. Skrillex Dynamite a já se pokusím nějak aspoň trochu slušně gangovat, no. Tak uvidíme. Jinak proti nám celkem vypadá, že bude silný tým. Akorát Kartus nemá flash, což je výhoda. Já se skrompojím tou Hekarima a Viktora. Hele, Hekarima, když nefídnem, tak to bude v pohodě. No, však to. A Viktor, to bude asi na tobě, páč, ten podle mě bude mít. No, já si myslím. Kartus ten bude asi trollovat, nebo nevím. Možná i on pojede na mid. Hele, Heimer a Kartus by měl být lehký killy v pohodě, takže... Na ty se zaměřit, na těch se feednout a bude to v pohodě. Třeba uvidíme, jak to dopadne, no. Jo, to... Mám pod jistotu, ať to přežiju. Mě jsem jako bez ní, ale... No, Kartuš mít. No, paráda, tak nafídi se. Chodí gangovat. Můžeš půl? On pak dá ten modrá, dám jako méně damage, takže já mám nic víc HPček na ní, no. Dík. Tlak. Ty tlaky neznášám. Uvidíme, co dělá ten premiér na botu, no to vypadá to, že se asi nějak znají. Takže předtím se hádali, takže... Joj. Daj bacha. On nedával bacha. Oba dávajte bacha. Ne, Kartuš. No, řekl to, já vím. Ty vole, tě bombičky. Jdem na ní, hele. Sorry, počkej. Pohoda. Škoda. Follow my blade. Teďka nám červenou, no. A pak začne chodit gangovat, protože budu mít červenou, takže budu mít slow z ní. A mě už by to víc celkově líp. A všem budu mít svůj vlastní slow, no, takže... Taky docela pomůže. Dokud si dává Viktora na vidu, na topu. Což je výborný. Protože Viktor, když se feedne Viktor, tak to je svinstvo. Ty vole, já mu pěkně berem. S tou dikou. To je dobře. Feedlo, kterou jsem párkrát zažil a fakt nic příjemného. Vydrží dost, damage jak hovado. Pěkně. Jeden z mála dobrých urgotů, co jsem viděl, páč většinou, no, nevím, urgot jsem moc nehraje, ale když už, tak jsou většinou dobrý. Tryndamere se mi líbí, protože má jako obrovský potenciál, aspoň z začátku, že prostě ten, když se feedne, tak to je prostě nezastavitelná mašina, ten nejde zabíjí.
Když nejsou trochu chytrý ty protivníci. Minulou hru jsem měl 21:5, jo, takže... No je popy. Na tu bacha. Já vím, já to proto znám. Ti přišpendlí ke zdi je mrtvý. Aha. Pop má takovou krásnou výhodu, že to je takový... Prostě ta dá velký damage za krátký čas. A ať už jde na APčka nebo ADčka, prostě ať už je psychical damage nebo asi kouzla, tak nakládá nehorázně. Mám taky čas někdy ukážu, no, tak snad se bude líbit mi hra hodnost. Ty dva dole nevím, no. Nezabijení, nejsou zabijení. Takový ideální pár. Asi pomůžem ale na midu. Když teďko tam není. A zkusíme dole. Fuck. Jako mi zamrzlo. Okay. Pěkně, dva mrtví, skoro 3. Co se nepovedlo? Ještě, že mě nezabil. No jako mohli by ještě další velký depáč, Gragas byl taky skoro mrtvý. Jestli ty, tak... Konec. To vypadá hodně dobře. Čo? Ta Urgotová ultina teďkon. Ne. Jak má ten skin, tak to byla paráda, to. Ale už kartu už dám. Už mám ulti. Jo? No, už ji taky použil. Co? Už taky použil. Ale já mám. Jo, takhle. Tak toho využijem. Jinak Trinidad má jako úžasnou ultinu, že pustí na 5 vteřin nesmrtelný. Zapne malo HPčkách, to navíc je ta pasivka, to mám. No tak tady ta pasivka. Čím méně HPček mám, tím víc mám attack damage. A k tomu jste smrtelní, jako, takže máte 1 HPčko, máte z toho plus nějakých 40 attack damage a nemůžu vás ním zabít prostě. 100% crit, samozřejmě, no to ne 40% navíc. 35%. Kritu navíc, což taky paráda. Akorát to nesmí zastavit, no, jak se nějaký CCčko nebo což je jako stun, prostě něco co vás zastaví, blind tomu něco, tak prostě končíte. Nevím. Teď. Pěkná práce. Z toho je Karima. To se nepůjdeme, ale ten podvěžíš, mohli bychom jako teoreticky. A jdem. Jdi bacha na popy. Yes. Kdyby šla popina, tak jsme mrtví obrváte. Počká na peníze a koupím si Madridy. Což mám určitou šanci, že dám bonusový damage do minionů nebo mobek. Takže urychlí to jungly. Docela dost. Si to dáme nafeedovat jak minulou hru. Ten se musí feednout, jinak nic neudělá, no. To. Ty vole, to bylo pěkně feednout.
To bylo pěkný, no. Into battle. Ach, já nezdravuji. Paráda. Into battle. Into battle. Ne, Jinak tady je to krásně, jsem prostě čekal. tady je krásně vidět jeden z bugů. Když takhle se dotáhne z krstinu, tak ty velká vlastně neutočí. Stavní damage, měli tady 14, ale neutočí. Samý tady možná. To víte, že hele. Damage dostává, ubírej mi, ale nezautočil. This'll be a slaughter. As you wish. This'll be a Jsem nestihl. A tohle taky ne. my blade. Nechybí něco na midu? Prosím? Nechybí něco na midu? Follow my blade. No pojď popi. Pojede mi. I am your worst nightmare. Tankuju to, běž po ní. Ty vole, To, co bylo jako... co jsem hádzal to díku. To dáš, A... nedáš. Škoda. To byla hovadina. Ty vole, jaký fail. Škoda, no. Prdele. No, ještě dotáhnem. Enemy double kill. Viktorka je pěkný chartus, také mechanické, má svůj laser. I am your worst Jede si to svoje. nightmare. This'll be a slaughter. True power. Nice. Pěkně, pěkně. Tu. I am your worst nightmare. A popy. On si tam ještě primině slovíky, tam mám multinu. This'll be a slaughter. Rampage. Rozace. No tak už ale aspoň jednou. Už nemáš? Pěkně. Ne. Have been slain. Oh my god. Když se daří, tak se daří. Jo to. Je to vyrovnané. Si nepověřil mi stopnu na chvilku video, takže budu si chybět. Čo, ještě raz? Si někomu pověřil stopnu video, takže budu si chybět, no. Ne. Asi vteřina. Follow my blade. Ale no. Co pak uteklo něco? Mhm. Kartuš mi zdravá. No. Lopez malá HPčka. As you wish.
Jak jinak. An enemy has been slain. I am your worst nightmare. Jak jinak został mě. Jako vždycky. I am your worst nightmare. Ally has been slain. Blbec. Slain an enemy. Into battle. Já jsem moc dobře nepochopil, ale dobře. No. Tyhle, ta popíláce, ale strašně silná. Vzal ten damage. Je? Popije, no, to prostě... Vrah. Ale ten skill neznaš, na čem má tego odhodí. This'll be a slaughter. Co? Ten skill neznaš, na čem má tego odhodí. As you wish. Sebák. On by posral internet. Jdem po nich? No, když, tak asi ne. Už se pro červenou. Your team has destroyed a I am turret. your worst nightmare. Běž mu moc nahoru už tak. Vidím. Už nestíháme, škoda. Jdem to... Oni tam ostanou. Počkej tu. Tak asi to děláme. I am your worst nightmare. Ne, Dobrý. skoro. Nezdrhni. Into battle. Čo ne, strhni či strhni? Říkám zdrhni. Ne, popi. Zkusím ti pomoct, ale nic neslibuju. On se zdrhal. My blade. Fu. Tak se to Pěkně. dělá. Kartus. To bylo. A já chcem. Mám ho rád Tryndamera jednoho. Já jsem ještě za nehrál, co, jak se používá ta jeho pasivka? Která? Co tak zpomalí? Když jsou otočení na mě, tak dostanou snížený ten attack damage. A když jsou otočený, tak dostanou, myslím, že je snížený attack damage. A ještě snížený toho movement speed. Když prostě jsou otočení ode mě. Jo, jen se stačí otočit? V podstatě, když jsou otočení na mě, tak ten slow nikdy nedostaneš. An ally has Ty vole. Into battle. Bacha. Tak Karim, no. an enemy has been slain. Tak schválně. As you wish. An enemy has been slain. Jsem ti hovoril, že si tam koupit Lysina. Co? Ti hovoril, že si tam koupit Lysina. Říkal jsi, no. Alebo Riven. Hele, oboje jsou dobrý. Já vím. A Riven je možná trochu lehčí na naučení. Páčili si to chce hodně praxi, no, aby se dostal do ruky. Mhm. Já vím, že to obnaš nevyset. No a pro jistotu. Už mi to aj veľa ľudí povedalo.
Jako když se mě naučíš, tak to parádní char, jako to prostě vydrží hrozně moc. No. To je teda. Já jsem viděl jednoho hráče, týka byl taká skill bol za něho. An enemy has been slain. Paráda. This'll be a slaughter. Nechaj mi ho. Nechám. Můj. Všechno ti vyžeru, i moubky. To ti si dá. Hele. Tak nic. Devět, 3, 3. 2, 5, 5. Taky dobrý. Strašně. Ale prosím tě. Já nechcem popy. No super, já jsem dead. On taky. Ne. Jdu do těba traja, nevědět to zabít. To už je čas půjde. Ne. Škoda. Your team has destroyed. Renemer je silný, no, já za to nemůžu. Já nesnažím kvůli ty ultině. To je, hele, tam mi nevyhledá to, že prostě jakmile dostaneš stun, blind, něco, jo, slow nebo něco prostě, tak končíš. Čo to je jasné. Bo ignite. No, ignite tak, jo, prostě taky. Když jsi dobrý ignite, tak se nevyhýluješ, až je to zabije prostě, no. Koukám, Lee Sin má boty a 2 doranty, blady. An enemy has been slain. As you wish. A summoner has Aha. disconnected. Ve výběru hrdinů tady ty dva, Lee Sin a Gragas, Čože? držkovali, že Been slain. si nám brát junglera, že to On je z ultinou dal obitoch. hovadina. This'll be a slaughter. Může dávat taký damage s takými věcmi. OPchar, Hej, Hekari není až tak OP. Tohle si stát zhoršen skoro. tak pojď. Hekari je můj. Tak nič. Není, Ty! všechno vyžeru. Se čekám na kartu s teďkon. Follow my blade. No, můžeš remodu. Has been slain. As you wish. Tak nič. I am your worst nightmare. Zabijete? Tak šup do nich. To jsou papíry. Už mají být dole. Já si pro ně Já přijdu. chcem těž. Já si pro ně přijdu. Dávám vám šanci jako ještě. A jak chcete. Moje. To je. Killak taky. No. Bum. Bacha na laser. Ally has been slain. I am your worst nightmare. An ally has been Follow slain. my blade. An ally has been slain. Čože?
Umři. Já se ještě zobudím, neboj se. Ha! Kde je ten Heimer? Ale to skoro. Kde je? Já nevím, zdrhou. Kde je? been slain. Nevím. Dole. Umřel. No, může být. Aj. A řekl mi, teď mi naskočila ta ultina akorát na čas, ty. Domešla popy a v tu chvíli naskočila ultina, jak jsi mi zabil ještě. Kam paráda. Into battle. Štveš ma. Vždy, když s tebou najdem, keď budeš mať toho Tryndamera. Co? Že už nikdy s tebou najdem hrať, keď budeš mať toho Tryndamera. Dáme 1v1? Ne. S tebou nikdy. By jsi vzal týma, já bych byl dole jako to. As you Ty ma neznašam. Co? Že ty ma tiež neznašam. To je hrozný. Jak máš třeba hackery má cokoliv úplně obrovský úžasný, se dá auta taky. Máš proti sebe týma, tak Ty vole. nic. Ale, co pak? No teraz sú tam. No a co? Všetci do mňa išli. Ja som tak trošku papír zo začiatku. Aha, papír. Tak velký jdem Ty vole, to do ťa healoval. Kill? Cože? Čo? Asi redko, hele. To bylo pěkný. To se mi líbí tady to. Prodám lampu a koupím Infinite Edge. A začnu sklávat asi. A to vyhráme prostě, to s vámi, to vidíš. No to je dobře taky. No, len, že mám 4/9, no. To mám už čase, že jsem papír. Kup reliku, no. No už kupuješ, koukám. Jinak moje věc Infinite Edge je úžasná věc, teda místo normální critical strike dá 200% damage. Tady to 250%. I am your worst Boty, když víc je tak speed, to je jasný, proč asi, že jo. Další věc. Attack speed, crit, movement speed, víc není potřeba říct. Výborná věc pro Mít. auto, tak Ne, já jsem dead. hrozně umíráš. Hrozně umíráš. Já ví, Karin. Ally has been slain. Já neznáším tohle Karima. Jaj. Pak Blatterster to lifesteal attack damage. Taky parádní věc. Lifesteal dám damage, nějaký určitý procent z toho jsem přišel jako do životu. as you wish. Pro mě je úžasná věc, no. A teď ten druhý, aby jsem měl ještě větší prostě ten lifesteal. Follow my blade. Počkej, niečo som pozrel o Karimovi. Keď som dobre pochopil, tak keď je v tom jeho kruhu niekto a už nemá HPčka, tak je keby nesmrteľný. Jo? To ani nevím. A že... No to som videl, protože išli traje do ňo, Hekarim tam došol a Timo mal 0 HP a Nomad tam ešte žil. Keď bol v tom kruhu. A popy. Nemám jí rád svou ultinou. Šup, jeden skok, druhý skok. To měl být triplky pro tebe, ty. Plesk. To sa mi ľúbi, keď skačem. Bacha Heimer. Ally has been slain. To už není možné. Pěkně. Ja si kúpim hneď to klok. Negatron.
Follow my blade. Your Teď team jdu zabít has draka. destroyed a turret. Shut down. Čo jdu na drak, jo? Já půjdu na draka. Sám. Pohoda. Je hen, ten dole, no. Já jsem Tryndamere, to... Takže barono, jsem myslel. Jo, takhle. To nevím, jestli si dá, možná jo, hele. This'll be a slaughter. Jen draka. Kašli na něj. Zaberem si mu Jak chceš. Tu si říkáme za sebou. lák. Čekaj. Follow my blade. Že ty si dal sám. Jasně? Ty vole. Já jsem tam. A co se zčouhlo? Když zabij ho. Ty nemáš ultinu. Už ne? Your turret has been destroyed. To je strašně skoro toto. Oh? Jsem čekal, že Laser. za A víc damage a za první víc HPček a za druhý... Já jsem čekal takový damage. Ups. Co čekáš od toho laseru? Ten mi dal docela málo, hele. Laser 480 jenom, jo, ale... Jsem čekal, že jsem dal tak rychle, jako. Jsem chtěl běhnout aspoň dát ještě nějaký damage, viď? Takže já mám level 18, Urgot má level 18 a zbytek má 14, 15, 16, to je paráda. A u nich nemá ještě ani jeden 18. Heimer 196. Into battle. Jak to bylo Urgota? This'll be a slaughter. Vypadá hodně dobře s tím skinem. Nemůžu ho zabít. To jsem dead. Čo hovorím? Kartuš, no. Jsem mal HP a kartuš mu dorazila, mal jsem nějakých 10 HP. On iba na mě skočil. Já jsem to viděl, no. Jsem nemal šancu. He. 394 attack damage. Kokos, kolik já mám skoro je. No nic moc? No když... No. Lepší než nic. No to nechápě, na čem použil ultinu. Vidíš toho Heimera? No. To je... chodící zdroj killů. Tebe málo bere, že? Mně se bere veľa. To můžu odkať ti double 3-3. Na topu je double kill. Tak už jsem jeden. Jak všetko vyžírám. I am your worst nightmare. Oh my god. Aha. Pojď Viktora. Neuteče. Now they die. To byla chyba. Já to už kašlu.
No to videl, že ťa vybehne ten Karim. To bylo pěkný. Tyhle, v životě jsem nemohl horšie skore. S Katarínem som vždycky byl dobré skore. A sklamala. A jedna hra se stane. 20 k 8 k 11, to je pěkný. Ty vole. Jen bušovat. Ať je sranda. Tak to pouštím sám. Into battle. I am your worst nightmare. 419 attack damage. Follow my blade. To už se nechce spát. To se jenom nezdívá. Sakra. Čože? Aha. Popy. A Hekarim. No, spíš to popy. Staví armor. Moc nestaví armor, to je paráda zase ty. Jo, Hekary má. Ne. Neumírej. Ty vole. A vždycky po mně jde ten Hekarim. Po nikom jinou. No nekašlem to. Uděj tanka za sebe. Snažím se, ale nemám začít. Ejst. To je bude bolet. No. As you wish. Ty si dával úplně nic tam. Dáš penta? No se. Ale to dáš. Aspoň double. Double bude. Tak nejsi, no. Já se nestěžuju. This'll be Teď to bude ještě lepší, hele. Proč? Kompletní build. Oh my god. 100% crit chance. To proč? To máš každou critical. Yep. Boha. No, naravno miniona, ty vole. Chod do prdele. Ale počkej, to zkusím. No, môžem hľadať čo aj. To dáš. Želá To víš, že livestream. jo, sám. Vydal sám tady, to úplně v pohodě. Ty kokos. Čím víš co? Full HP. I am your worst nightmare. Into battle. Ja to radšej skočím, keď budú mať malo HP. Lebo zás ma zabijú. This'll be a slaughter. Čo myslíš, teraz by si dal penta? Možná, záleželo by na nich. Jako.
Kdyby mi dal stun nebo něco, tak asi už ne, no, ale... Tak možná jo. Třeba takhle. Kartus. Pěkně, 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 to je ono, to je ono. Pěkně. Už jsem mohl na kvadra. Nice. Hovorím, že určitě se budem držet zadu. 22 ku 10 ku 11. No, já mám horší. Já se musím půjde na fí. To už se stíháš, ale. Čo, už nestíhám, či čo? Možná ne. Follow my blade. Your team has destroyed a turret. To začal defujem. Potřebuješ 700. Your team has destroyed an inhibitor. Ještě raz. Třetí, ten Phantom Dancer. No. Čo? To už stačí. Nestačí. Asi radši koupím další Infinity Age. To je zbytečný. Je unique pasiv, takže dává jenom jednou. Máš větší damage. Ale hodilo by se to jako no, to... Proč se dával 80 damage? Možná koupit ty crit damage runy. Mhm. O, paráda. I am your worst nightmare. Sakra. Ale no. Já si radši koupím 2 hodiny, ty vole. Nebo dávají mi strašný damage. Musíš něco HPčka možná. Pěkně. Alebo... A však to je jedno. Možná koupím si ďalšie hodiny a potom si koupím mapečka. Čak aj tak mi dávajú... Aj tak mi dávajú len to 100 ability. Prej jenom. A je pěkná hra tady to. 61 kg, to je pěkný. Follow my A to vypadalo, že prehráme. Hm? Tak my keby sme mali taký tým, tak už dávno by sme vyhrali. Jako asi na to nás nestěžuju, jako to je docela pohodička. this'll No hovorím, že keby sme my mali taký tým, tak už to máme vyhrané. Hele. Ty kokos, 3 run. 3 Phantom Dancery. my blade. 3, 2 Blood Tricks 3. Infinity Age, ty kokos. Parádně byl tady to. No. Aha. As you wish. I am your worst nightmare. Jak se to vyžral.
Ne, neleguj. You have been slain. Vždycky jako vezmu sebou aspoň jednoho. Že bych koupil ten Last Whisper? No dost co, no. Ach jaj. Co jsi hodil? Co jsi hodil ještě raz? Že já se koupil Last Whisper. Armor Penny a to, a tak jdeme. Mohl bych, no. No, uvidíme. Teraz jak se to volá? Co? No ten štít. Last Whisper. Takový ten luk. Čom to je presne? A tak damage. Is respawning soon. Stojí to 2290. Je toto. Killing spree. Into battle. Ještě se nebude potřeba koukám. Když to puštem teďkon. Ja ti veci nepoznám dobre po názvoch. To já už jo. No tak ty už máš 900 výher. Je. Skoro 1000, no. 977 alebo tak nejak. Zhruba tak nějak, no. Into battle. Držte na míru a to pušnu. Mhm. 223 do věži. Has destroyed a turret. Čo? 1000 domobek. Kokos. This'll be a slaughter. As you wish. Jdem ho? Tak ne. Dáme. My blade. Alebo dáme ich. Tu se nebojím. Ne. Aha. You have been slain. An enemy has been slain. Tybo, ten Karakas mu pekne dal. Damage. S tou ultinou. Ty jsi neviděl, že? Neviděl. Když jsem dal ultinu a víš koľko tomu Hekarimovi dal? Kolik? To až 3/4 HP. Hezky. No skoro. Hele, ono je vtipnější všichni stavit ten Thornmail. Ale Thornmail od Hekarima jsem dostal 382. A od Heimera 75. Tak. Já mám nápad. To prodáme. 5000. Jsem koupil Guardian Angela, teď to bude lítat. Into battle. To bude jaké, zabiju ťa? Dá si ultinu ešte? Jo. I am your worst nightmare. Dvojnásobná nesmrteľnosť. Joj. Ty vole, 1 hodina. Je pěkně, ne? Podle ho.
Takže jo. Death! Ne, Poppy, Poppy. Zpátky. Lol. Jak se ti obnovuju, hapečka. Škoda. Proč? Your inhibitor has been destroyed. To se snažil. Your turret has been destroyed. 40 vteřin potřebuji držet. Co děláš? Ještě ma zabije. Čože? Nice. Ty kokos. Toto je damage. Your turret has been destroyed. Musíme defovat. Mhm. Tak ale to nemůžeme prehrať, však koukaj, jaké máš skóre. Právě, že můžem, to je to smutný, víš? Ale nemůžeme, musíme vyhrať. Nice, 10 ku 20. As you wish. I am your worst nightmare. Jak mám ten last whisper? Kurva. Môžu chytnutý, čo začuduješ? Nekareme pěkně, šup. Padni. Kubu Hextech, prosím tě. A prodej Last Whisper. Čo? To bol jaký sprint. To zničí jeho. Ne. Ne. Nevadí, ale pěkná hra. Defeat.